Milí diváci, jak už to bývá koncem roku, zvu ty nejlepší a nejoblíbenější hosty. Takže já teď vítám naši oblíbenou Karajmi. Ahoj, buď u nás vítána. Děkuju. Že ti lidi znají pod Karajmi, viď? Ano. Kateřina Motyčková, kdyby nikdo neviděl. To už dávno není, to je dobře. Dobře. Tak buď u nás vítána, v podstatě tady sedíme spolu po roce. Ano. A za ten rok se toho hodně událo, hodně odehrálo, viď? Kdybys to mohla zhodnotit, jak jsi prožila rok 2020? Wow, no pro mě to byl zlomový rok a možná jako každý předtím byl zlomový, asi pro všechny, to jsou zlomové roky. A já mám pocit, že si nic nepamatuju už, že prostě je to všechno o tom, aby člověk se ráno probudil a prožil den v plné přítomnosti, udělal co nejvíc může. Cítil se dobře a byl dobrým člověkem. To je, to jde do úplné jednoduchosti bytí. A já jsem teda začala vlastně letos pobytem v Indii, jsem byla 2 měsíce v Indii a potom jsem se vrátila, už začala korona. Pak bylo velmi krátké léto a já mám pocit, že všechno bylo včera. Všechno se dělo včera, že ten čas je opravdu velmi jiný. No a já si tuhle dobu velmi, musím říct, užívám, protože je požehnaná, je o tom, o čem jsme snili mnoho let předtím, a ty to víš. A teďka můžeme v tento čas udělat obrovský vlastně spirituální posuny sami v sobě a zároveň si vyhodnotit ten život, co je důležitý, co už nechceme prožívat dál, co už nechceme žít. A je to taková veliká očista na té nejhlubší úrovni, do úplné pravdy, do toho, co je skutečně naše esence a ne to, co jsme si mysleli, že umíme, nebo to, co jsme se někde naučili, nebo k čemu jsme zlíželi. Je to doba takové veliké pravdy, ale takové i pravdy toho lidství a i toho, co v sobě vlastně teď posílit, co v sobě otevřít do budoucna, čemu se věnovat a co vlastně naplno rozjet. Takže tak. Čili takový rok zastavení a introspekce. Ponoření se do sebe a dokončit nějaké napočaté, už dlouho napočaté procesy. Pro mě to bylo naopak jako plná rychlost. Jo? Zastavení bylo to vnější, které bylo úplně, bylo úplně vlastně nutné, protože bez toho my nemůžeme vlastně se obrátit do toho nitra, zastavit se vlastně a podívat se tváří tvář do sebe. Takže pro mě to bylo asi, abych řekla, nejintenzivnější rok v tom zastavení, no, takzvané. Ano. A byl a bude, prostě je to ta nejlepší doba, na kterou jsme tady věky věku čekali. A já jsem šťastná za to, že je to čas klidu, kdy vlastně bylo nejtěžší přestat být aktivní, ano. A dostat se vlastně do té aktivity vnitřní, která nese jako obrovský obzory toho poznání, který vlastně se nedá nijak zjistit a nijak získat, než tím, že se zastavíme a že se ponoříme. Takže jsi vnímala koronavirus jako prostředek k tomu, abychom se konečně zastavili. Ano. A něco buď začali nebo dokončili, mluvím o vnitřních procesech. Já myslím, že letos došlo na všechny. Určitě. A pokud nedošlo teď, tak dojde teď ještě během zimy. Mm-hmm. Protože ještě nás čeká spoustu a celý příští rok rozhodně bude další, to bude pokračovat tahle mohutná vlna proměn našich osobních. A myslím si, že to je úroveň toho skutečného lidství, zjistit, co je důležitý. Že je důležitý vlastně být obklopen lidma, kteří tě milujou. A uvědomit si, jak člověk může být vděčný za jednoduché věci, jak se hodnoty úplně ty, které byly vlastně i třeba konzumní, nebo jsme si užívali, se vlastně smrskly do takové jakési jasné linky toho, co potřebujeme a jak je nám vlastně v té jednoduchosti dobře. Jak vlastně máme daleko víc času být spolu, cítit se. A takové uvnitřnění, ustředění a to prostě to má cenu nejvyšší pro všechny. Souhlasím s tebou naprosto. A jak člověk zjistí, jak málo potřebuje, viď? Ano, ano. K životu. No a myslím si, že to bude pokračovat dál tohle, protože
i vlastně je neúnosná ta situace země, té vyčerpanosti a i to, že jsme se stali během toho roku, během jara, úplně národem zahrádkářů, kteří všichni prostě sadili, všichni prostě seli, pracovali s půdou, uvědomovali si vlastně něco, co si uvědomovali naše babičky nebo prababičky, jako by se to vrátilo. A přitom došlo k takovému produchovnění hlubokému. No ale nejsme u konce v žádném případě, jsme na začátku té cesty. A kolik lidí z města se najednou uvědomilo, jak moc potřebují přírodu? Ano. A jak jim dělá dobře? No, protože vlastně v té zemi, na té zemi, v té přírodě, my se nejpřirozeněji balancujeme, my se nejpřirozeněji harmonizujeme a vlastně všechno, co prožíváme, prožívá ta země skrze nás. A v momentě, kdy se dostaneme do nějakého jako chaosu nebo dostaneme se vyjdeme z toho centra sami sebe, tak vlastně jediný, kdo nás může dát zpátky do pořádku, je zase ta příroda. Souhlasím. Nic se nenárokuje, ano. Spíš dává, než bere. Ano. A taky jsme zjistili, jak moc jsou důležitý vztahy. Rodina, děti, jak moc potřebujeme s nimi být víc než dřív, nejlépe každodenně. A jak je vlastně tohle to nejdůležitější vztahy? A jak vlastně celý náš život se na tom zakládá? Taky jsi to uvědomila, že vlastně bez vztahu nefunguje nic. No, já jsem udělala velikou čistku ve svém okolí, vlastně tím, jak člověk se uvnitřní a začne cítit vlastně esenci té své duše, tak se změní frekvence, změní se vyzařování, změní se ten osobní magnetismus. A vlastně zůstanou ty lidi, kteří skutečně tě milujou. Mm-hmm. A nebo kteří s tebou aspoň rezonují. Rezonují a vlastně ano. Ti přejí. Přejí ti to nejlepší, tak jako ty to přeješ jim. Takže i vlastně tady tahle transformace, to zvedání vibrací osobních a to prokvítání, prostupování do té esence duše, nese obrovskou očistu ve vztazích. V partnerských, v přátelských vztazích a v práci, kterou kdo dělá. Takže to je... Prostě my jsme tady pro vztah. Ano. My jsme tady pro vztah, jsme tady pro vztah rodinej, partnerský a jsme tady pro vztah taky vůči práci, kterou děláme, jaký k ní máme vztah a co nám přináší. Ale taky jsme tady pro vztah té zemi, protože ona je vlastně naším domovem a my se učíme neustále novému vztahování se k ní a chápání. Jo, a vlastně teď ta doba, kdy země vlastně vibruje a prostupuje do nové dimenze, je doba, kdy vlastně umírá něco starého tady na té zemi. A já občas cítím velikou nostalgii nad tím starým životem, který byl. A jak jsem říkala předtím, tak někdy mě je líto, že už neprožiju to, co jsem dostatečně neprožila, protože vím, že se otvírá úplně nová cesta. A budeme vnímat už za malý čas, budeme vnímat úplně jinak. Budeme vlastně daleko citlivější, daleko budeme mít rozšířenější vědomí. Já to jako vnímám, jak to postupuje dál a jak vlastně to vnímání naše bylo pořád velmi omezené tím, jak jsme byli vlastně ve věznici, jakoby té frekvence, v které jsme museli nějak prostě se učit, protože to je velká škola tady. A jak vlastně teďka jsme postoupili do dalšího levelu, kdy se navyšuje frekvence, mění se naše tělo, vibruje vlastně ve vyšších obrátkách a tím pádem my jsme daleko citlivější. Jsme daleko otevřenější a už tolik nelpíme na té vlastně identitě toho starého 3D Matrixu. A to je vlastně, to dá hodně zabrat. To určitě lidi, kteří teďka se probouzí, jak je už několikátá vlna, tak můžou cítit, jak vlastně to dá zabrat, jak se pracuje v noci, jak se v noci převibrovává naše tělo, jak se čistí, prostě detoxikuje se karma našeho života, vlastně ukončuje se nějaký karmický cyklus tady, který tvořil vlastně tu výukovou školu, ale v podstatě to bylo vlastně taková jakoby vězení toho, kdy už jsme se chtěli nadechnout a nebylo to možné. Jak se to ukončuje a teďka vlastně vstupujeme do nové etapy, která bude daleko lehčí. Čím nás víc tam bude, čím větší vlastně bude lehkost toho bytí, ale lehkost v tom poznání, lehkost v rozšířením stavu vědomí, tak vlastně budeme tvořit na úplně jiných principech. Budeme tvořit úplně novou realitu, kterou utváří vlastně už naše duše. Protože já jsem teďka na minulé ceremonii viděla vlastně, že ten průstup do duše je opravdu přes velikou lásku k sobě samému
A my do té duše v podstatě musíme umřít. Musí umřít ta naše stará identita. Ano. Přes hlubokou lásku k sobě samému musí zemřít do naší duše. A v tu chvíli mi tu duši, ta, ona se úplně rozlije prostě do celé naší bytosti, jak fyzické, tak energetické. A začneme vidět jako duše, začneme hovořit jako naše duše, slyšet jako naše duše. A to nese vlastně už obrovský kontakt s tím božstvím a s tím obrovským potenciálem, kterým my jsme a který jako lidská bytost nemusíme vidět v druhým. Ale vlastně čím víc lidí bude v tomhle stavu vědomí, tak tím víc budeme hovořit té duši, kterou ano. známe, k těm rodinám duše, které budou vlastně magneticky zpátky přitahováni k tomu, aby spolupracovali a vůbec nezáleží, jestli jsou tady inkarnovaní v Čechách nebo jsou na druhý konci světa. Ty lidi, vlastně ty rodiny duše začnou znovu tvořit takový enklávy, malý komunity, z kterých se budou tvořit vlastně nový systémy a principy života. A začne to vlastně, začnou vznikat úplně takový mikrokomunity, které budou vibrovat na stejné esenci, na stejné kvalitě a budou vytvářet velmi originální otisky do společnosti a do kolektivního vědomí země. Takže jako toto začíná. Já jako každou noc vlastně v tom novém prostoru, ta nové země jsem a ráno mě dává hodně zabrat, abych se vlastně poskládala zase do téhle reality. A někdy se nechci z té noci ani vrátit, protože tam už je dobře. Tam už je vlastně lehčí stav bytí. A pro všechny, kdo pracují takhle, však to víš, co to bylo za těžkou práci, je prostě to osvobození sebe sama do lehkosti je úplně poklad. Je prostě pokladem pokladu. Rozhodně, ono v podstatě člověk je čím dál víc sám sebou. Dříve ho dělili jeho vědomí od duše, různý programy a nánosy z minulosti. A čím více to čistí, tak vlastně tím víc se blíží to vědomí té duši. A je vlastně člověk čím víc, tím víc sám sebou. Ano. Což samozřejmě přináší obrovskou revoluci i pro ty ostatní okolo. Protože, jak tě znám, tak ty jdeš určitě velkým tempem, jako velkou rychlostí. A určitě to náročný pro všechny okolo, protože najednou v podstatě každou chvíli se něco mění jak je čím dál člověk víc sám sebou, tak je i opravdovější, je autentičtější. A spoustu věcí, které třeba dříve neřekl, že si nedovolil, netroufl, nebo se bál, tak je čím dál opravdovější. A to je náročný pro to okolí. Najednou to slyší úplně natvrdo, to, co cítíš, to, co si myslíš, to, jak to vnímáš. Ta pravda je ostrá. Je, protože samozřejmě pravda je ta pravda. Láska tam taky je, že jo? Ale pro ty, co ještě žijou v různých programech, tak je to takový i šok. Najednou, když někdo řekne natvrdo, co si myslí, nebo jak to vidí tu pravdu, jak to vnímá ze sebe, tak je to i šok, protože když ještě je v různých hrách, čili v tom vězení, tak ta svoboda je pro něm šokem. Tu, kterou třeba ty už začínáš žít. Ta svoboda je obrovská zodpovědnost. Jako být svobodný je ta nejvyšší zodpovědnost. Skutečně svobodný, viď? Ano. A je to samozřejmě síto veliký pro všechny kolem, protože jakmile člověk se dostane na nějaký level poznání, tak vlastně ono to vibruje, aniž by mluvil. A ono to provokuje všechny to velmi, iluze, ano, které nesou lidi kolem. Ano, ano, ty iluze přesně. Se prostě lámou, ty iluze se rozpouští a ono to je velmi bolestivý proces. Protože to je pořád je to detoxikace toho, co nejsme. Detoxikace těch iluzí. Ano. Obnažení do pravdy. Všichni neseme jednu pravdu. A my se jedně v té pravdě, té vlastně celistvé pravdě, té božské pravdě, můžeme teprve začít bavit, můžeme teprve začít spolupracovat a domlouvat se. Ale pokud jeden nese jednu pravdu, druhou, třetí a je to prostě přefiltrovaný přes iluze a identity, převzaty identity anebo vlastně různý karmický vzorce a programy, tak je velmi těžký najít vlastně spojovací linku. A to já teďka vnímám, že vlastně teď je největší takový atak vlastně té síly pravdy a světla, té vysokovibrační energie právě do vztahu a především do partnerských vztahů, kdy vlastně je, třeba zjistíme, že žijeme s někým, s kým opravdu nerozonujeme. A tam neexistuje náprava. Tam existuje jedině pochopení oddělenosti, odlišnosti
a rozloučení, protože to nejde prostě spojit. Ty dvě frekvence, které jsou jiný, nesourodý, a jinak nesourodý, tam neexistuje pojitko, tam jediný pojitko je, existuje propojení v nejhlubší úrovni lásky a pochopení. A puštění, rozloučení a žehnání na cestu. Jo, a vlastně tohle nám dává asi nejvíc zabrat, vyjít se závislosti být s někým. Ať to jsou naši přátelé, nebo jsou to partneři. Jo, protože s naší rodinou osobní, pokrevní se těžko jako rozloučíme, protože ta tam je, ta je jako genetická. Ano, a tam je ta sourodost. A tam je nějaká sourodost, která nás spojí pokrevně. Přesně. Jo, takže tam se musíme snažit, aby jsme to dali do pořádku. Ano. Ale potom existují, vlastně pak jsou ty partnerské vztahy, kterými si volíme v životě. A tam to dostává teďka... Abychom se něco naučili. A často opačného učitele, viď? Ano. A nebo je zrcadlem a nese vlastně čas, kterou nám zrcadlí, aby jsme ji obnažili, aby jsme ji prošli, aby jsme se stali celistvějším člověkem, celistvou bytostí. Jo, takže to byly vlastně všechno, co tady fungovalo, pokud to nebyly vztahy vlastně opravdu ty rodiny duše nebo dvojplameny, tak to byly všecko učící vztahy anebo karmické vztahy. A to vlastně končí, to se dneska vlastně čistí a dává to zabrat. Takže je to velmi náročný proces, protože my tam vlastně ztrácíme nejen toho druhého, ale ztrácíme i sami sebe v naší historii, v naší minulosti. Takže a to bolí prostě. A to se teď děje nejvíc. Stejný ke stejným. Tohle je cesta harmonie. Cesta harmonie a dalšího postupu dál do tvoření té nové země. Já moc dobře ti rozumím. A myslím, že diváci též. Protože v podstatě zase jsme u toho slova pravda. Že když člověk žije určitým, jak mi to čtu pravdy, čili žije sám sebe, tak vlastně musí to žít i navenek, že jo, tu pravdu. A když žije v určitý nesorodosti a ví, že minulost už skončila, tak musí dál. To bude asi rozchodu a rozvodu, viď? No, je to teďka na plánu, protože my jsme tady skutečně o tom, aby jsme tvořili jako posvátný partnerství. Protože to posvátné partnerství je vlastně dávno daný. To je prostě oblast, která je účelem od samotného oddělení se ze zdroje, od samotného oddělení se z jednoty. A myslím si, že tohle jako bude nosná linka těch budoucích nových vlastně rodin a nových komunit, protože tam už od prazákladu je daná posvátnost a poselství a dokonalost taky. Ano. Je to tak, že stejně i v tom posvátném vztahu jsme každý za sebe, ale jakmile je víc než jeden, tak energie se násobí. A vlastně i tyhle posvátné dvojice, tohle posvátné vlastně manželství je v obrovské ochraně, protože pochází vlastně z toho, z té jedné části té jednoty, z té duality, té prapůvodní duality. A to je veliká síla, protože to je obrovská energie, které vlastně není se málo co jiného vyrovná. Oni vibrují na tom nejvyšším poli lásky, na tom nejvyšším poli vlastně tvořivé sexuální energie, která vytváří tu jiskru, ten zážeh a taky vlastně vytváří jako průchozí kanál toho božství, který se může kotvit do téhle reality. Čili to jsou takový pilíře světla, který vlastně vytváří vlastně stabilitu, energetickou stabilitu pro vzestup země. Konečně zdravé vztahy a konečně zdravé rodiny, viď? Ano. To je budoucnost naše. Ano. To je návrat do původnosti, do počátku. Přesně. Do počátku. Ale na to, aby se tihle dva potkali, tak vlastně musí mít vyčištěnou karmu. Přesně tak. Musí mít vyčištěné celé emoční pole. Musí být v naprosté pravdě, v naprosté rezonanci, jinak vlastně je to velmi intenzivní energie mezi něma. Jo. Takže ono stejně k tomu setkání dochází, když na to máme. A teď začíná ten čas. Karaj, mi blíží se 21.12. nesmírně důležitý bod a moment.
Už jenom proto, že je ohlášeno, že by se měla uzavřít celková karma lidstva na planetě. Což je nesmírně možná nejdůležitější moment vůbec za posledních tisíce let. Jak to vnímáš? Nevím ty časy, protože já si teď nedokážu vůbec... To bude jako... určitě samozřejmě plus minus jako vždycky. Ano, vůbec vlastně ono se to teď tak mění ze dne na den, ale já pracuji na všechny ty důležité datumy. Na rovnodennosti slunovraty, dušičky, všechno, co je vlastně na všechny ty portály, které víme, že jedou. A vždycky všechno schyluje se. Ten čas se vlastně intenzivně jako zaměřuje k určitému datu. Pro mě zimní slunovrat 21.12. je vždycky největší top celého roku. Ano. Jednoznačně to je prostě největší hlubina, které my se můžeme dotknout a taky vlastně největší energie, z které můžeme vzestoupit do dalšího roku. Je to otevření vlastně dalšího roku. A rozhodně, co já cítím, se dokončí vlastně karma lidí, kteří skutečně pracují. Protože k tomu to směřuje. A tyhle poslední měsíce podzimu byly tak intenzivní, že já jsem ráda, že tady sedím dneska. Jo? A ani o tom nemůžu mluvit, protože to se nedá ani lidskýma slovama popsat. A já můžu mluvit ze sebe a můžu mluvit z toho, co pozoruju úplně mezi lidma, co nacítím z toho kolektivního pole vědomí. Ale v momentě, jak se dokončí karma naše, a myslím si, že bude velmi kvantový skok toho 21. prosince, že bude opravdu energetický kvantový skok na planetě Zemi, tak se otevře vlastně energie, která umožní velmi rychle čistit karmické cykly. V lidech, kteří jsou připraveni a mají připravený energetický pole svého těla, čili dokážou přijmout tak vlastně silnou frekvenci světla, aby se dostali do úplně jako linie s tímhle vzestupem. A nevím, jako jestli to budou všichni. To opravdu nedokážu říct, protože vím, že spoustu lidí vůbec není nachystáno ještě. Je to ještě proces, který je připraven na mnoho dalších let, ale jdeme teďka rychleji, než jsem si dokázala představit. Jo, je to opravdu to, co teď se děje, jsem myslela, že bude za 2 roky. Jo, a vlastně já nacituju tu dobu a vím, že vlastně ty 2 roky teď, co budou, bude ještě velmi silná kolektivní očista. Velmi silná jako rekalibrace naší DNA. A ty další roky, ty další 2 roky, čili do 4 let, bychom měli, po těch 2 letech už bychom měli začít vlastně budovat nové principy. Nový systémy, protože během těch 4 let ten systém opravdu bude přeměněn. Bude přeměněn a pořád to jde velmi jako lehce. Pořád to jde velmi sametově. To může být daleko hůř. No a mělo být daleko hůř. A mělo být daleko hůř. Takže souhlasím. Je to pořád velmi laskavý ten proces, musím říct. I když je náročný, tak je ten nejlaskavější, jaký mohl být. Souhlasím s tebou naprosto. Protože Země nás miluje, opravdu nás drží. A já každou noc zažívám vlastně takový jako stavy bytí, kdy to jsou stavy osvícení doslova. Jo? A já jsem si vždycky myslela, já jsem se proto už mnoho let zpátky rozhodla, protože k tomu se musí člověk rozhodnout taky. To není jako, že na něco čeká. Jenom cítí, že jo, tak jo. A já zažívám takový stavy vymazání vlastní identity, že vím, že se mě brzo změní i moje jméno, kterým mám vlastně jméno duše. A jsou to stavy, které vím, že budeme zažívat v té nové realitě nové Země, která se tady vlastně prostupuje skrze tuhle dimenzi do dalších. A myslím si, že to nebude jedna dimenze, do které vstoupíme, jedna navíc, že to bude další ještě, protože my pojedeme prostě velmi rychle a nezastavíme se, pokud bude... Jakoby, pokud budeme rezonovat... Kam až stačíme, přesně ano. Tak. Takže to si netroufám říct, jak to bude probíhat, ale to, co zažívám, i ten stav vlastně bytí, který zažívám, je naprosto nepopsatelný lidským jazykem ještě. A jestli tohle bude pokračovat, tak my budeme žít v naprosto jiném světě. Protože toto, co se děje, není pro nic za nic. Není proto, aby jsme se jednoho krásného dne probudili a řekli si tak, jak budeme pokračovat. Je to celý proto, aby jsme začali tvořit úplně jinak. Úplně jinak. Takže já v té nové Zemi, v které v noci jsem, vidím úplně jiné barvy. Vidím tam daleko větší průzračnost, daleko větší lehkost.
všechno funguje na myšlence, všechno funguje na srdci, kdy ta esence duše hovoří s druhou duší uvnitř srdce, aniž bychom museli tolik mluvit slovy. Kdy my se cítíme vlastně úplně, to cítění jeden druhýho je komplexní. Není jenom z toho, že tě Přesně. vidím a že tě slyším, ale je komplexní načítání emocí. Takže tam neexistuje, že někdo bude vlastně nevyčištěný a jeden bude vyčištěný. My budeme žít v paralelních realitách. Takhle já to vidím, protože ty reality se nedají sloučit vibračně. Takže budeme žít vlastně na téhle zemi, která bude pořád duální, protože to je její předurčení a její vlastně energie, její kvalita. A je taky země největším skvostem celého vesmíru, protože já jsem teď během toho času, jedno jak dlouho, viděla, jak ona vznikala, že byla úplně prvně černá planeta. Byla to planeta, která pohlcovala celou galaxii, aby načítala všechny kódy, všechny informace, aby vlastně nesla všechno, až sem vstoupí lidská rasa, až sem vstoupí vlastně nebeský duše do lidského těla. Takže ona v sobě obsahuje v podstatě DNA celé galaxie, kterou ze začátku pořád pohlcovala, byla úplně temná, pohlcovala, pak se otočila, začala vyzařovat to, co vlastně nabrala z celé té galaxie a začala určovat tuhle krásu, začala se tvořit tahle krása, kterou my tady vidíme a kterou vlastně nevidíme ještě tak, jak je a která bude teprve, protože ona pozvala vlastně lidské bytosti a ty lidské bytosti mohly užít tuhle krásu a mohly ještě pozvednout do daleko větší a větší krásy. Ale tím vývojem, tou školou, kterou my jsme tady zažili, jsme vlastně se oddělili od té původnosti a teďka jsme dostali ty největší lekce a ještě patrně dostaneme k tomu, aby jsme si uvědomili vlastně ten náš počátek toho vstupu. I to, jak ona je vzácná, i to, co ona nese, protože ona je portálem. Ona je absolutním portálem a je tak důležitá, že to, co se stane tady na Zemi, ovlivní vlastně další vesmíry. Protože my nikdo nejsme odsud. My všichni jsme z různých částí. A tady jsme přišli proto, aby jsme zažili tuhle zkušenost. Zažili zkušenost duality, zažili zkušenost vztahu, zažili zkušenost spolupráce. Jo, a my jsme ještě nenaplnili tenhle úkol. My teprve začínáme. Ano. Jo, a mezi tím ta země je velmi vyčerpaná, je vlastně velmi... je ve velké nerovnováze. A jenom zrcadlí to vlastně, jaký jsou naše životy. Takže nás čeká teďka velmi rychlá transformace, která probíhá, která bude... Ten čas může být dlouhý, pomalej a může být taky obrovsky rychlej. Každým dalším, kdo se přidává vlastně do té nové frekvence. Kdo to dokáže vlastně přes svoje tělo držet a přes svoje tělo kotvit a přes svoje tělo se taky chránit, protože ty energie jsou všechny tady teď přítomny. To je rozhodně. Jak ty dobrý, tak ty vlastně o to silnější jsou ty druhé energie, přesně tak? No, protože jde do finále. Ano, přesně tak. No. Prosím tě, máš představu, kdo zastaví všechny ty, kteří ničí planetu, to znamená vypalují pralesy, aby těžili to, co potřebují a chtějí. Kdo je zastaví? No my. My ale nesmíme bojovat. A jak je zastaví? Tím, že my budeme už ve stavu takové vibrace, v takovým vlastně světelným módu, v takové frekvenci, že vlastně budeme prozařovat. Ne, aniž bychom bojovali, aniž bychom poukazovali, že vy to jste, protože vlastně ono nás to nutí být jak v opozici k těmto silám. Jo? A to neznamená, že mě to nezajímá. Mě to velmi zajímá, co se děje. Jo? A já moc dobře vím, že to existuje a moc dobře a velmi to cítím, protože ty ataky, které prožívám, jsou veliký. Ale co se učím, tak vůbec nebojovat. Nejít vlastně do žádné formy boje. Ani myšlenkou. A vlastně pracovat na tom, abych se skotvila se zemí, abych byla neustále ve svém srdci, abych byla spojena se svýma mistrama, se svojí navigací a vlastně držela ten portál toho světa, držela lásku, absolutní čistotu, protože tohle je,
jako virus pro tu vlastně druhou stranu. To je zavirování jejich strany, tak jak oni zavirovávají vlastně tu čistotu bytí našeho, pro kterou tady jsme. Takže to je vlastně, my jsme ve válce energetické. To rozhodně. A ta válka není ta, kterou my si představujeme, že budeme proti nějaké straně stát. Ta válka je uvnitř nás. A v momentě, jak my nastavíme v sobě pole míru, a to neznamená, že jako jsme apatičtí, nebo jsme naivní, anebo že nic neděláme, ale naopak jsme velmi aktivní uvnitř. A soustředíme se na zvednutí frekvence, na zvyšování frekvence. Protože ta zvýšená frekvence v podstatě vypaluje tyhle parazitální energie, ať to jsou super mega mamuti energie tohoto stvoření, a ty tady jsou taky samozřejmě, tak to je síla, které oni se bojí nejvíc. To je síla, která vlastně, to je paprsek světla, který jde skrze člověka, skrze jeho srdce, čistý božství, čistý potenciál, který protíná tu černou, temnou, manipulující energii. Takhle já to vnímám. Takže já vlastně nepracuji s ochranou, jo, jako tak, protože, a to, o tom mluvím za sebe úplně, jo. Nepracuji s tou ochranou, že já, když se chráním, tak já nedokážu být v čistém poli, protože tam mám smítko toho strachu, proti čemu se chráním. Takže pracuji na tom, abych se napojila na jádro země, na srdce země a zvedla vlastně skrze její elementální síly země, větru, ohně, vody, energii svého těla, protla se úplně s nejvyšší sférou své duše, ducha a dostala se do centru svého srdce. A stála tam neochvějně a silně, jako světelný pilíř. A tohle, když vlastně se mě podaří vždycky udržet, tak to mine, ten atak jako pomine. Jo, ale je to velká koncentrace a je to velká práce, já se v tom dennodenně cvičím. A já vlastně příští měsíc spouštím první online program, který se bude jmenovat Akademie Améra, jako naše místo haluzický, který to je jméno duše toho místa. A tam vlastně budu mít, je to manuál, je to transformační manuál nové země, kde budou vlastně to, co já praktikuju, to, co vím, že funguje, a to, co za čím si stojím, budou vlastně jednoduché metody meditační, jak se spojit se zemí, jak se spojit s duší, jak vlastně čistit čakrový systém, aby vysoce vibroval, jak se napojit na ty vysokofrekvenční síly, jak čistit karmický cyklus, tak to tam budou jednotlivé sekce s úvodem a vždycky velikou meditací, jako praktický návod, co ráno udělat, aby jsme dali do pořádku svoje tělo, co udělat večer, než jdu spát, kdy probíhá ta největší očista. Jo? Takže bude to, je to opravdu velmi praktický transformační manuál, který vím, že bez toho to vůbec nejde. Nejde vůbec jako dneska nic bez toho, aby jsme se soustředili na to, aby jsme byli ve svém srdci, ve svém centru a byli spojeni se zemí, byli spojeni s nejvyšší vlastně esencí naší duše a božství, aby jsme tohle přežili vůbec. Protože v tu chvíli jsme velmi náchylní a pokud nejsme v tom srdci, nejsme v té esenci sebe sama, tak vlastně pracujeme pro druhou stranu. Ty systémy, které jsou tady dneska spuštěny, jsou tak jako neprůstřelné, jsou tak dlouho tvořeny pro tu civilizaci, že my pokud nedržíme tu linku sami sebe, tak vlastně naše nevědomí je atakováno každou minutou. Jo, ať to je přes média, ať to je přes lidi, kteří vám vypráví příběh, jako těžký příběh svého života, nebo si stěžují, nebo vykládají, jakým je špatně. To všechno my vlastně nasáváme. A pokud nejsme v tom centru, tak my ani nevíme, čeho jsme účastní. Jo. A tohle se dá všechno vycvičit. Protože i ta linie středová vyžaduje trénink. Tak jako když chceme mít jako dobrou postavu, když chceme mít jako silné tělo, když chceme mít dobrý vitální zdraví, tak proto musíme něco dělat. A je to neustále jakoby trénink sama sebe a zdokonalování sama sebe. A my jsme zdokonalovali svoje tělo, zdokonalovali jsme to, jak jíme, jakou stravu máme jíst, aby nám bylo dobře. Ale teď zdokonalujeme svoji spiritualitu. Souhlasím. Teď je čas zdokonalení, maximálního zdokonalení svého spirituálního bytí.
A to je úplně něco jiného, na čem jsme se teďka, do čeho jsme teď se pouštěli a čím jsme se zaobírali. Protože my už víme, co je zdravý životní styl. My víme, že je špatný být nemocný. My víme, jak, který emoce nám dělají zle. Víme, že musíme něco dělat se svým fyzickým tělem, aby bylo pružný. Víme, že potřebujeme čistit energetické kanály svého těla, ale teď je to období, kdy vzestupuje naše duše. Ano. Kdy duch se dotýká samé podstaty. Jo. A to je úplně jiná hra. Čili vlastně cvičit, nejenom zůstávat, ale aspoň když člověk se vychlí, dostat se naspátek do svého středu, ano. Do svého srdce. Ano, no a pracovat se všema čakrama. Pracovat vlastně s korunní čakrou, třetím okem, se srdcem pořád, že to srdce nabírá, vlastně přesto to všechno jede přes ty emoce, to je vlastně vstupní brána teďka. Jo, srdce je vstupní brána, jak pro to nejlepší, ale taky pro všechno negativní, který nasáváme. Jo, a když se jeden člověk vyčistí, takže začne vlastně nasávat tu kolektivní karmu ze svých nejbližších, až se vyčistí ti nejbližší, začne nasávat kolektivní karmu vlastně z celého kolektivního pola vědomí, jo. Takže to je nekonečná práce. To je nekonečná práce a nám se všem ulevuje, čím víc lidí to dělá. Jo, dřív to dělalo ne tolik lidí na tom světě a proto vlastně ta energie byla tak těžká. Dneska naskakují další a další a nám se začíná ulevovat a jdeme vlastně do dalších jiných prací spirituálních, které můžeme vlastně se zase s nějakou jako kosmickou nostalgií učit. Rajmi, možná by si dokázala konkrétně popsat pro lidi, kteří ani nevidí, že to tak je. Mluvila jsi o tom, že vlastně my skrze svý nevědomí nebo podvědomí dáváme svoji energii systému, nebo prostě naše energie tam uniká. Ať třeba, když se setkáme s někým, který se bojí a přenáší ty svý strachy na nás a my se zrovna taky chytneme. Ale ono tam je mnohem dalších jiných úskalí. A v podstatě ten systém funguje tak, že vlastně žije z téhle naší energie. Doufám, že to brzo skončí, ale zatím to tak je. Že vlastně z té energie strachu, z té energie všech možných závislostí žije systém. A ten systém zase pod někoho patří, čili my si způsobem svojí energii někoho živíme. Ano, přesně. A tím pádem přispíváme do něčeho, do takového jejich nehezkého plánu a projektu. Dokázala by se dát lidem radu, jak si tohle ohlídat? A když se to stane, tak jak z toho rychle vycouvat, prostě se od toho odpojit? To je úplně zásadní otázka tohle a obrovsky důležitá, protože to je to, co jsme se bavili na začátku, to je ta zodpovědnost za to být svobodný. My máme každý svobodu se rozhodnout, jakou realitu, v jaké realitě chceme žít. V momentě, jakmile mě není dobře, jakmile moje energie nevybruje dobře, to znamená, že mě není dobře. Znamená, že když mě není dobře, jsou v hrubých, těžkých energiích. Co to jsou ty hrubé, těžké energie? Veškerá negativita. Všechen strach, který produkuje Matrix, když to tak řekne, celý systém, který teď produkuje velmi intenzivně, chrlí. A na mě je, jestli já tohle kupuji, jestli to podporuji svojí pozorností, jestli to ve mně vyvolává nějakou reakci, jestli cítím strach, jestli cítím obavu, jestli cítím ohrožení. V momentě, jak já zaregistruji tuhle energii, že do mě jde, že jsem ji vlastně takzvaně jako nabrala, uchopila v sobě, tak mě není dobře. Mně prostě není dobře. Mám úbytek energie, můžu mít apatii, můžu se dostat do úplné deprese, můžu se dostat do stavu, kdy nemám žádnou vitalitu, kdy dokonce můžu být úplně nemocná. Znamená to, že se v tu chvíli, to je SOS, svítí červená pro celý systém. To je jednoduchý signál, jako ten svět s náma opravdu pořád velmi jasně komunikuje. A já se musím zastavit, pracovat na tom, co mě udělá dobře, co mě rozradostní, na co upnu, a teď nejdůležitější, na co upnu svoji myšlenku. Já potřebuji najít takovou úroveň svých myšlenek, kde budu cítit, že se mě ulevuje, že se zlehčuje ten stav bytí, které já jsem nevědomně nakoupila. A mohlo to být od člověka, kterého mám velmi ráda, a chytneme to
My to chytneme, aniž bychom to věděli, protože to jsou tak silné programy. Ale potom, jakmile už to cítím, tak potřebuju vlastně převibrovat. A na to existují jednoduché techniky, je jich mnoho. Můžou to být dechové techniky, kdy začnu vydechovat ze svého těla těžko, začnu vydechovat ze solaru, začnu vydechovat ze svého srdce, začnu se napojovat, a to je pro mě úplně nejdůležitější, začnu se spojovat se svojí duší. Jakmile se začnu spojovat se svojí duší, cítím, že jsem chytla tu linku a můžu na ní postavit tu očistu těla, očistu emocí, očistu energetického těla, kde to může, ve všech těch rovinách to může být vlastně naskládaný, tahle energie. Jo, takže čím jsme citlivější, tím rychleji rozeznáváme ti jemnější signály, které k nám prochází z té úrovně nevědomí, jako takzvané ataky negativity. Jo? A když už vlastně tohle, když to ještě nemáme a žijeme ještě v mnoha částech sebe sama v nevědomí, v nenapojení na svoji podstatu, tak hold dochází k daleko tragičtějším událostem v nás. Jako je nemoc a jako je třeba deprese, nebo je úplně ztráta smyslu života. Ano. A nebo takzvané vyhoření. To jsou už vlastně ty nejnižší stavy, kdy předtím už bylo varováno, něco se s tebou děje a pořád to bylo něčím přebíjeno. A my jsme to nezaregistrovali, no tak pak dojde vlastně k takovému už těžšímu stavu, který vyžaduje až větší péči. Ať to je péče terapeutická, anebo pravidelný, velmi silný meditace, a nebo prostě očista přes ceremonie, přes různé posvátné rostliny. A už prostě potřebujeme třeba vyhledat pomoc někoho druhého, aby jsme se z toho stavu dostali. A v tomto stavu dneska je velmi mnoho lidí, kteří potřebují pomoc druhého a nějakou navigaci. Ale důležitý je, aby jsme se stali vlastně samoléčitelem, aby jsme se stali tím, kdo sám sebe opravuje, sám sobě mistrem. Vezme zodpovědnost za to, jak se cítí, za to, co tvoří, taky vezme zodpovědnost za všechny události svého života, které k němu přichází, protože to už jsou zprávy. Jo? Protože pokud já vyzařuji v souladu sama se sebou, tak ke mně chodí stejná frekvence v událostech, v příbězích, v učení přes jiný lidi. Jo? Čili můj život může být úplně jiný, lehčí, než je život člověka, který vybude jako hrubě. Jo? Každý tvůrcem svého života. Jo? A teď dneska víc než kdy jindy. Všechno je vidět, všechno je průhledný. Začíná to tím, že si člověk řekne a dost. A dost? Ano. Já už to sobě nemůžu dělat. Ano. Je to sebedestrukce. Ano. Je to čistá sebedestrukce. A tam má mnoho tváří. Takže spojení se zemí. Já doporučuji, když můžu prakticky něco říct teď, tak je napojení se na zem. Opravdu spojení se zemí je základ celé další transformace, protože ta země nás drží jako kotva. Ona drží fyzické tělo. Fyzické tělo drží emoční tělo. Emoční tělo drží světelné tělo, je to všechno propojené do celku. Není to oddělený. Skotvit se zemí, použít vlastně ty elementální tvořící síly země a potom hurá nahoru. Hurá nahoru a kontaktovat se v těch nejvyšších sférách. Ať to jsou naši mistři dávní, ať to jsou andělský říše, ať to jsou prostě jakýkoliv bytosti, které jsou blízké úrovni vaší duše, začít s nima komunikovat. Ta duše nese přímý linky na komunikace se světem za. Ta duše všechno ví, ona je čistá. Ona je čistá, ona vůbec neřeší tohle, co řešíme my, proto ta duše je navigace. Jo. Souhlasím. A duch? A duch samozřejmě. Jako celek. Karin, mluvila jsi o bylinkách, moudrých bylinkách, které prostě pomáhají člověku dostat se ze všech možných prekérních situací. Dokázala by si divákům nějakou dobrou bylinku doporučit? Silnou rostlinu v podstatě? Tak o mě je to známý, že jdu v těch posvátných, nejposvátnějších rostlinách téhle planety. A samozřejmě je to pořád jsme na tenkým ledu s těmahle darama téhle země. Protože rostliny nesou obrovskou pomoc pro vzestup lidí, pro očistu,
pro otevření stavu vědomí našeho, čili otevření se většímu, vyššímu příjmu informací, který můžeme daleko potom z nás uchopit a žít v realitě, přenést je do reality. Protože to není žádný úlet, to je o tom jako přenést to všechno do tohoto života. A oni nesou opravdu veliký poznání pravěky. A dneska jsou velmi tyhle posvátné rostliny vlastně populární, protože oni čekali do téhle doby. Vlastně to odkaz našich předků, vědomí, kteří strážili tohle, tyhle znalosti a vědomosti do tohoto času transformace, kdy potřebujeme opravdu silný, velmi silný transformační nástroje. Mm-hmm. A jsou ze samé země. Jsou ze samé země, ta země je prostě tady uchovávala až do těchto časů. Takže mají moudrost. Mají moudrost, nesou kosmický přenos. Spojují se s naší duší, protože to, co to je ten otevřený stav vědomí je, že my se spojíme s naší nebeskou duší. To je otevřený stav vědomí, to není nic jiného. Jo. A takže pořád je to o nás. A jsou to úžasní učitelé. Jsou to učitelé propojenosti s celkem. Protože rostliny, když se podíváme na celou planetu, všechny rostliny spolu komunikují, spolupracují. Oni nás učí zpátky a dostat se do jednoty. My všichni jdeme do té jednoty, protože ta spolupráce finální je spolupráce v jednotě. Je spolupráce v rovnosti a přesto v individualitě. Protože když se podíváme na rostliny země, tak tam jsou růže, jsou tam stromy, jsou tam prostě lilie. Každá je jiná, každá má jiný tvar, jinou vůni, jinou barvu. A přesto spolupracují. Je tam veliká diverzita individualismu. A přesto spolupracují. Jo, a to stejně s náma. Takže oni nesou vlastně tyhle kódy, pravěky kódy od samotného stvoření. A vlastně velmi pomáhají vlastně v razantní očistě lidského vědomí a fyzického těla. Probuzení, pochopení, k otevření obrazu právě těch souvislostí, jak všechno na té zemi spolupracuje, jak spolupracují všechny říše. Vlastně to znovu zapojení toho lidského ducha do té spolupráce s životem samým téhle země. A ne s životem, ale taky s kosmickýma předkama. A vidíš to tak, že zprostředkování moudrosti těch bylin a v podstatě oni slouží na obrovské pročištění, odblok a tak, že by to mělo být skrze člověka, který s nimi má dobré spojení, ne prostě který umí i pracovat s lidmi, když přijde k odbloku, anebo že to každý může vyzkoušet sám doma? No určitě to chce vedení, protože vlastně v tom jakoby původním starém šamanském světě jsou to učení, které se předávají velmi dlouho, protože jsou to práce s vyššíma, vlastně je to práce v astrálu a s dalšíma rovinama. Takže tam člověk to musí opravdu mít zmáklý takzvaně. Ale dneska se začínají tvořit i nové cesty. Já to vnímám velmi hodně, že tak, jak vlastně jsme byli v nějaké staré etapě, byla zde veliká moudrost přes ty civilizace, tak procházíme do další etapy. A budou vlastně se tvořit, a já to tak vnímám, nové metody, které jsou na základě téhle jako původní šamanské práce, které jsou ale jakoby nadčasovější, kdy vlastně se to jakoby provibrovává do těch kosmičtějších sfér a to nese vlastně jakousi evoluci v těchto metodách. Já to teda začínám cítit na každé ceremonii, že se vlastně i evolučně vyvíjí tahle původnost, kterou já velmi uctívám a kterou taky úplně chráním celým svým srdcem, do daleko jiných prací. Čiže takže to zefektivní? Zefektivní a bude to přístupno širší veřejnosti, než to bylo doposud. Takže už dneska vlastně každý nový šaman, který vzniká, který je poctivý, který pracuje s lidstvím, s láskou, s velkou péčí o člověka druhého, vytváří vlastně umožňuje prostor bezpečí během těch ceremonií, do toho vkládá kus své nové práce. Jo, už to není tak rigidní prostor, jaký byl dřív, ale vlastně se díky lásce a tomu lidství vlastně rozšiřuje do dalších úrovní, do dalších metod té práce. A já sama si myslím, že budu do budoucna taky pracovat
vlastně kdy budu propojovat jak tu meditaci, tak integraci skrze ty posvátné rostliny, protože mě to k tomu vede. Budu to používat jako jeden z nástrojů rychlého pročištění, pochopení, vlastně usnadnění celé té práce, kterou děláme. Ale není to všechno, co za nás udělají. Oni udělají velikou práci, tyhle rostliny, ale stejně potom ta integrace a srovnání si všech těch rovin, co je důležitý, je stejně na nás. Je to nástroj. Je to úžasný, naprosto neocenitelný nástroj vzestupu a proto dneska je to tak populární. Ale musí člověk cítit, kdo to dělá, jak to dělá, v jakém prostoru to s tímhle pracuje a musí se cítit bezpečně. Jakmile se cítíme bezpečně, můžeme jít hodně daleko. Vždycky. Ano, je to totiž i velmi nebezpečná věc. Samozřejmě. Slova smyslu, když to nikdo neovládá. Ano. Může se stát cokoliv. Hmm. Vždycky se může stát cokoliv. No, to být vždycky v dobrých rukách. Já myslím, že v Čechách je dost takových šikovných lidí, kteří to zprostředkovávají. Tady mnoho lidí, kteří se učili u těch velkých mistrů, ano, kteří už dostali požehnání a ti jsou výborní. A propokládaj mi, jak se mají tví přátelé v Kolumbii? Tak jak se jim tam daří? Daří se jim dobře. Je tam samozřejmě taky korona, takže všechno je jinak. Ale oni pracují, jako by se nic nedělo. Stále se zemí komunikují, jsme v propojení. Já vlastně na každé velké akci jsou v propojení s něma, takže pracuji s něma a cítím je. A cítím vlastně, mama cítím, kdykoliv se se mnou něco děje důležitého, tak vždycky je tam přítomen. Je to úplně jiný propojení. Je to prostě propojení úplně jiný. No a já jsem je rok neviděla, protože je zavřeno. Je zavřená Kolumbie, a takže se nevidíme, už mě moc chybí a všechno v pořádku. Vím, že to tam mají trochu těžší než my. Jak v čem? Jak v čem? Takže co to půjde, tak zase navštíví, nebo no, ty navštívíš je. No, přijedou oni a já pojedu, ano, určitě. Už mám dvě cesty odloženy, takže určitě jako znovu budu pokračovat, navážu. To je nikdy nekončící přátelství a spolupráce. A máš ještě nějaké plány a přání do budoucna, do příštího roku? Tak já mám veliký, veliký sny, který sním už mnoho let, který naštěstí se udrželi v té změně identity, kterou procházím. A já prostě sním o tom, já sním o té nové zemi a sním v ní čím dál tím více reálněji, musím říct. A už si na ní i sahám, už ji zažívám, už to není jenom sen. Už je to, ten sen se stává vnitřním zážitkem. A proto vím, že je reálný, že to není nic, co je mimo mě, co je něco odděleného, ale vlastně stávám se tím zážitkem, který vlastně bude tvořen v téhle realitě, protože všechno utváří vlastně duch a představa naše. A jakmile si dokážeme něco představit a tu představu dokážeme udržet a vlastně trénujeme se v ní, cítíme se v ní, prožíváme ji, tak je otázkou času, kdy se zhmotní. A já ten sen prožívám velmi teď intenzivně a je jednoduchý, je to sen o úplně jiné společnosti lidské. Je to sen o veliké lásce, která není utopií, není ani žádnou naivitou. Je to o veliké spolupráci mezi lidma, kdy si nemusíme nic vysvětlovat, kdy nesoutěžíme, kdy nebojujeme o energii, kdy je úplně jiná rovnost ve hmotě, kdy opravdu sdílíme hmotu, protože zjišťujeme, že není k čemu směřovat, ale život je cestou. Že prožívání je cestou. Každý den, jak ho žijeme, je tou cestou. A to je obrovská úleva, že tam není něco, k čemu pořád jdeme, k čemu jdeme, co chceme, co moc chceme, co moc chceme, po čem moc toužíme. Že tam vlastně ta cesta té touhy je ten život sám. A je taky, ta moje představa je o tom, že země se nadechne a veliké vitality, že se změní klima tady, že se uzdraví vody, že tady bude obrovská pestrost všech druhů živočichů, všech druhů rostlin, že v téhle vysoké vibraci se navrátí původní druhy a druhy, které tady byly dávno před náma, které asi někde v těch představách pamatuju, jak to tady vypadalo. A představuji si vlastně energii a to, jak se cítím, jak mě je, jak jsou šťastná, jak jsou radostná, jak se ze všeho těším, jak je
neomezená představa tvorby v tom nejvyšším možným nastavení dobra. A tohle já držím. A podobně. A ještě jak vidíš, jak budou žít lidi ve městě, kde třeba je několik milionů lidí na jednom místě, na jednom malém místě. Ať je to Tokio nebo Mexiko. To je taková otázka, myslím si, že ještě bude selekce tady na té zemi, protože tak jak já to cítím, tak ty lidi, ta nové země, jsou zajedno ze zemí, naprosto zajedno. To znamená, oni cítí, nikdo ji neškodí, všichni jsou v souladu s ní. A to vím, že celý svět teď není. A vlastně ona, jak jsem říkala na začátku, je k nám velmi laskavá v tom procesu a dává všem šanci teď. Ale myslím si, že ne všichni se proto rozhodnou. Že ne všichni se proto rozhodnou, že ta volba bude na každém. Jestli změní svůj přístup k sobě samému, tím pádem k zemi samé. A myslím si, že města, v jaké formě teď jsou, nebudou moc fungovat, protože vlastně ono to je neudržitelné tak, jak jsou. Není to jako v harmonii s tou zemí, není to v harmonii ani s životním prostředím, ani s nějakým jako cyklem, s nějakou recyklací a s tvorbou. Pořád je to jako já člověk vládnu tobě zemi. Jo? A ono to musí být vyrovnaný. Ta harmonie a balanc je, že je to vyrovnaný. Takže si myslím, že bude veliká změna toho, jak města fungují. Myslím si, že budou takové mikrokomunity vznikat, které budou se nabalovat do takových jako větších komunit, které budou vlastně jakoby napodobovat ty města současné. Bude se tvořit s novýma technologiemi, které slouží vlastně s jinýma volnýma energiemi, které prostě budou. Protože jak budeme mít jiný vědomí, tak budou na dosah všechny tyhle technologie. Myslím si, že budeme žít daleko skromněji všichni. Mm-hmm. Že nebudeme potřebovat takovýhle jako hmotný statky, který máme a takový bohatství, který máme. Že budeme vlastně se preferovat na to, aby jsme měli zdravý životní styl, aby jsme každý měli kus své půdy, aby jsme měli nějaký společný prostor komunitní, kde se budeme setkávat, kde se bude tvořit, kde se bude zpívat, hrát, kde se budou tvořit nové projekty, ať to budou lidi z vědeckých vlastně oborů nebo lékařských, medicínských nový, jo. Že vlastně to nebude jako zpátky na stromy, to nebude jako ve Vidlákově, ale bude to velmi nadčasový. Velmi vlastně nadčasový i to bude tady bude takový kosmický nádech všeho. I kosmický nádech té ekologie, i kosmický nádech našich životů, našich domovů, všechno bude jednodušší. Všechno bude jednodušší, aby jsme měli více prostoru pro život sám. No, už se na to moc těšíme, viď? Jenom uvažovala jsi třeba někdy nad tím, co uděláme s těma obrovskýma hangárama, kde jsou dneska obrovské sklady na krajích měst, co se bude dít s panelákama a s mrakodrapama, které už nebude možno třeba obydlet, protože tolik nebude obyvatel na planetě, nebo to prostě bude jinak, že se víc lidí přesune do přírody. Co s tím bude, s těma krabicema? Tak jakmile lidi vlastně se začnou přesouvat, že budou cítit, že chtějí žít jinak, bude to jejich přirozená touha. A dneska i můžeme vidět, že i ta korona vytvořila to, že lidi všichni jako chtěli z těch měst jít někde do přírody. Ano, ano, ano. A to je úplná přirozenost. Když země k nám bude laskavá, pojede to v téhle přirozenosti, že my sami ucítíme, že chceme vlastně ty veliký mrakodrapy, ty veliký hangáry, že to nechceme, vlastně už takhle nechceme žít. Tak to bude ta nejjednodušší cesta přesunu. Pokud si to neuvědomí dostatečný počet lidí, no tak co ta země vytvoří za lekci, za školu, aby jsme si to uvědomili. Jo? A já mám nad tím veliký otazník. Já nechci vůbec jako malovat žádnou představu a v podstatě si to ani nechci představit, co by mohlo být, protože to nechávám vlastně na vývoji. Jo. Já můžu pracovat na sobě, můžu inspirovat ostatní, můžu sdělovat svoje touhy a svoje radosti, jak si představuju žít. A pokud to ostatní inspiruje, tak můžou následovat. A pokud někdo chce tam zůstat, ať tam zůstane, ale já nevím, co tam bude, protože to není moje realita. Mm-hmm. Jo. Já chci podpořit tu druhou, která se mnou rezonuje v tuto chvíli. Takže já mám nad tím velký otazník
A vím, že celý tenhle proces velmi řízen. Že je velmi řízen, že opravdu tady jsou ve hře, je ve hře mnoho. Jsou tady, je tady spoustu bytostí vlastně z jiných světů, kteří jakoby drží tu transformaci v jistým koridoru. A cokoliv by se dělo tady zlýho a velmi těžkého, myslím si, že nám přijde veliká pomoc tento čas. V podstatě oni celou dobu hlídají a střeží. Hlídají se tady meze. Ano, ano, přesně. Aby to nepřerostlo přes moc. A teď jsme vlastně na hraně. My jsme už došli na tu hranu. Ano. Už jsme došli na hranu, včetně počtu lidí, včetně veliké destrukce. A včetně toho, že jsme opravdu odděleni od té země samé. Stali jsme se větším pánem, než je ona. Tady jsme se pánem zvířat, rostlin, ano, ano. Všeho a jakmile jsme se stali tímhle predátorem země, tak byla otázka času, kdy začne jiná etapa a ona začala. Myslím, že my dvě máme jeden společný obrovský sen a to, že lidi přestanou pojídat bytosti. No jasně. To je úplně jasný. Hej. Přestaneme vlastně jíst tu frekvenci strachu, protože my opravdu jíme frekvenci strachu. A i když... Protože je zabijíme ve strachu. Že zabijeme zvířata. A chováme vlastně, je ve strachu v podstatě. Ano, a vlastně pokud tam není opravdu ten šamanský přístup i těch volnochovů, i těch vlastně malých chovů, kdy i ten farmář je vědomý a dokáže se s tou bytostí zvířete domluvit, že teď je čas, kdy ta bytost, tak jak to dělají třeba Inuité, že opravdu počká, protože ví, že se domluvili tyhle duše na tom, že ona dává sama sebe pro užitek dalšímu druhu, jako lidskému, tak tam pořád je ten strach. Jo? Takže my, i když kupujeme maso z jakéhokoliv jako volnochobu nebo bio, tak musíme vědět, kdo je ten člověk, kdo tohle prostě spravuje, jestli tam má tenhle přístup. Protože já třeba vůbec si nemůžu dovolit už jíst nic takového. Jíst co nejvíc čerstvého, jíst co nejvíc si vypěstujeme. My jsme u nás měli vlastně na jaře zorali další pole, zasadili daleko víc plodin, takže jsme celý léto až doteď, ještě teď jíme dýně, brambory, mrkve, všechno, co máme. A kupujeme rýži vlastně, kupujeme zrní nějaký, co si uděláme, jíme prostě z toho, co jsme vypěstovali. A ta vibrace toho jídla je neskutečná. To prostě všechno, co takhle máme, nám zvedá vibraci. Nám zvedá vibraci a zároveň nás chrání. Takže i to jídlo může být velmi jednoduchý. Může být v podstatě furt vařit z jednoho, s jiným kořením, jinak to dochucovat. Ale je to pořád, jako jíme energii. My jíme energii, kterou dochucujeme. A toto je důležitý. A strážit si tu energii, že víme, že pod nějakým jídle, který je plný chemii, nebo prostě se cítíme otrávení, protože to jídlo prostě je otrávený. Takže vnímat, co je živý a co je vysokovibrační, co nám dělá dobře. Ano. Karaj, mi v podstatě ty už x dlouhých let vůbec nejíš maso, no. Přitom pracuješ hodně fyzicky a zvládáš to všechno s přehledem. Jestli můžu říct, tak tvoje dvě krásné dcery nikdy nejedly maso. A jsou to ženy jako lusk, nebo dívky jako lusk, prostě plní energie, daleko víc energie mají než jejich souputníci, daleko víc, jak bych to řekla, no oni vyzařují, oni prostě prosperují a nikdy neměli v puse maso. Jsou silný, pevný a mají špičkovou imunitu. A zdraví, přesně tak. Jo. A takže to fakt není citlivý. V tom, že musí pojídat bytosti, aby měli nějakou sílu. Ne, vůbec, to je jako přežitek. Vy jste jako totiž přežitek. Žádným příkladem, no, opravdu. No, to je opravdu jako přežitek staré doby. My dneska máme tolik možností a díky Vogue kvete celá tahle sekce obchodu, kdy si můžeme koupit od veganských sýrů, po prostě všechno, co si jen vy představíme, takže my se můžeme stravovat dneska už velmi, velmi luxusně. A já bych to rozhodně... To taky není jenom o tom, není to přece jenom o stravě. Ty tvoje holky prosperují a vy prosperujete nejenom teda na základě dobré stravy, ale je to i o myšlenkách, je to přesně. I o pocitech, o tom, jak jsme negativní nebo pozitivní, přesně. Jak to máme nastavený. Ano. I o tom vnitřním bytí to je přece. Přesně.
Je to celek. Já znám lidi, co jedí maso a jsou jako třasořitky. Nemají energii, vůbec nemají energii, jsou polomrtví. A že jedí třeba hodně masa. Že to vůbec není o tom Všechno masu. Je o myšlence. Ano, ano. Všechno je o myšlence. Ano. Takže ty jsi krásným zářným příkladem, že vlastně vy xx let nejíte maso a jste zdraví, jste plný energie, plný síly. Ano. Ty pracuješ fyzicky mnohem víc než jakýkoliv průměrný člověk. Ale nevím, a zvládáš to, máte velký latifundie. No, cvičíš, tvoje holky to samý. Ano. No. A tím vlastně chci říct, že my to maso fakt vůbec nepotřebujeme, abyste zářným příkladem. Vůbec, je to opravdu si to porovnat teďka, no. Všechno si porovnat. Ty starý, šílený, destruktivní matrixový programy jednoho dne vypnout v té hlavě a říct, teď to tak je tolik... Já znám i kulturisty, co jsou vegani, ne vegetariáni, vegani. Ano. A co prostě zvedají prostě obrovský váhy. Ať že jsou známi, to jsou jedni z nejpřednějších kulturistů, jsou vegani. Ano. No a pak další level je ta prána ještě. Pránická energie. No k tomu se určitě ještě dostaneme dneska v tom rozhovoru. Ale chci jenom poslat tu myšlenku do lidstva. Proč musíme pojídat ty nebohý bytosti, který neuvěřitelně krutým způsobem chováme? Ano. Ty velkochovy, to je něco strašného. A já bych každý den pustila lidem dokumentární filmy z velkochovu, aby věděli, jak nedůstojně tam ty bytosti žijou, zvířata. A všichni víme, že mají duši, všichni víme, že mají ducha. A mají všichni emoce. Všichni víme, veliký. Že mají city, emoce. Mají obrovské přesně. Emoce. Že vlastně jsou to takový malí lidi, nebo i velcí, ano. Když je to slon, ano, ano. Který je mnohem citlivější než člověk. Ano. Třeba slon, jak je obrovský, tak je neuvěřitelně citlivý, má obrovskou citlivou duši. Jo. Čili kdy se z toho osvobodíme, to je jeden z mých největších snů, já myslím, že ho máš taky. Ano, ano, určitě. A dala bych to jako na první místo. Ano. Přestat se navzájem požírat tady na zemi. Přestat zabíjet. Zabíjet. Přestat zabíjet. A požírat se. No. A ono to Což skončí... je strašná věc, co děláme. Ano. Co se tady, já to teda nedělám, ale co tady dělám. Ale ono to skončí vlastně, až lidem z toho bude špatně. Protože budeme mít takovou frekvenci, že když to sníme, tak nám bude špatně. Protože vlastně je to úplně jiná vibrace. A asi takhle. No. Až nám jde, že zabijíme a pojídáme bytosti sobě rovný téměř. To je člen rodiny. A nebo zvířátko to vyjde skoro na stejno, téměř na stejno. Máme ještě co dělat. Máme ještě co dělat. Co dělat. Tak, a pak tady mám na tebe ještě jednu otázku. Dvě. Ano. A sice jednou jsem měla takový vhled, nevím, jestli to byl sen, nebo spíš to byl vhled, že když dojde k situaci, protože voda je neuvěřitelně zamořená, znečištěná nejenom plasty, ale vším možným, a až dojde k situaci, kdy bude třeba vyčistit vodu, že když jsou civilizace, které na to mají technologie. Ano. A bude na to stačit pár minut, ano. Aby se voda vyčistila, jak ty to vidíš. Přesně tak. A dokonce dokážou, mají takové technologie, že ty plasty zmizí. Oni prostě, já jsem to viděla v tom vhledu, ty plasty prostě nebudou. Nebudou. Jak to vidíš ty? No, to jsme u toho science fiction, který už se pro mě stává realitou. A je mně úplně jedno, co si kdo o mě myslí. Je to, že jakmile my tady budeme mít to pole vědomí, to bude tady prostě jiná frekvence kolektivní, větší než je teď, tak prostě přijdou obrovský dary, protože my nejsme, všichni víme, že my jsme planeta, která je součástí vesmíru, že jo? My jsme prostě ve vesmíru tady na té Zemi. A bude takový pole, že budou moc konečně přijít tady naši bratři a sestry. A pak už se prostě začneme domlouvat na tom, co potřebujeme. A začneme přebírat tyhle programy, které vlastně my si někde v nás pamatujeme. Protože ta duše je vlastně nesmrtelná. Je nekonečná, nesmrtelná, tak jako samostvoření. Takže to bude otázka vlastně jemných detailů, jak vytvořit tu kosmickou ekologii tady zpátky. A tohle já taky vidím. Jo, to prostě bude to, pokud už o tom takhle mluvíme a dokážeme si to představit, znamená to, že už to začíná být v poli toho kolektivního vědomí a už je otázka času, kdy to bude. A já jsem si 100% jistá, že se toho dožijeme. Taky bych moc ráda. A poslední otázka, nech jsme se bavili o stravě.
Tak v podstatě přechod na pránu. Mm-hmm. Někdo se snaží o to relativně násilně. Někdo už na to opravdu zrál, což je nesmírně zajímavá záležitost. Jak to vidíš ty? Mm-hmm. A jak vidíš nové společenství, které třeba vůbec... No jo, a k čemu ti pak budou ale pozemky? A všechny ty latifundy, které pak už nemusíš obhospodařovat. Teda pro druhý. No, já mám s pranou vlastně osobní zkušenost, protože když jsem se vrátila z Indie, tak jsem vlastně ze dne na den jsem přestala jíst. Bylo to prostě, ráno jsem se rozhodla, do večera to vydržela, pak druhý den, třetí den, takhle se to vlastně celý jako rozjelo úplně. No, takže mám zážitek skoro necelého měsíce na práně. Byl to neskutečný zážitek, těžký teda začátek, ale už po 8 dnů už jsem dýchala. A byl to velmi přirozený pro mě, musím říct. Bylo to naprosto něco, co jsem si úplně pamatovala. Bylo to úplně něco, co už znám někde. Mm-hmm. Aniž bych se to učila, jo. A měla jsem teda úžasného průvodce člověka, který na praně už je mnoho let, takže to jsem měla tak vlastně reálnou kotvu. No a byla bych na ní až doteď, na té práně, protože jsem po nějakým 15. dnu začala nabírat velikou sílu, jako ta energie začala cirkulovat. A vlastně, když je člověk na té práně, tak se má hodně jako fyzicky hýbat a cvičit, aby tělu dal signál, že neumírá. Jo, že nemá žádný příjem, že neumírá, takže já jsem vlastně prvně cvičila, dávalo mě to obrovsky zabrat, nemohla jsem ani vyjít jako kopec do lesa, úplně jsem se chytala každého stromu a dýchala. Ale pak to bylo takový jako klik a já jsem začala vlastně, se ta energie začala obnovovat. A když jsem ráno cvičila tu půl hodinu vlastně i posilování a tak jsem najednou zjistila, že já posiluju a posiluju. A ta energie pořád jako jede, cirkuluje. Že mě vlastně nic nebojí a že jsou úplně prostě na té práně skutečně, že to je pohon, ta prána, ano. Té fyzické hmoty. A to byl pro mě veliký zázrak, teda zjištění. Potom jsem dýchala vlastně sluneční pránu, dýchala jsem vlastně pránu vzduchu jako pránickou energii, ale hodně tu sluneční, protože to bylo časně z léta, když jsem takhle vstoupila. No a začala jsem si v tom úplně libovat. Přestala jsem hubnout v 18. dnu, se ustálila moje váha, z čehož jsem měla největší obavu, že vlastně zhubnu na kost, což jsem si nechtěla dovolit, nechtěla jsem vypadat tak zombie jako příklad pro lidi. A to opravdu 18. den se zastavila ta váha na úplně výborné jako kondičce. No ale potom jsem měla vlastně první takový mini seminář pro ženy, takový jako team building pro jednu společnost nadnárodní, ženskou společnost. A já po prvním dnu té práce s nima jsem začala zvracet. Jsem začala zvracet nic. A bylo to tak těžký pro mě, že jsem jako po tom jednom aktu si myslela, že snad umřu. Jsem cítila takový doslova smrtelný vyčerpání, že ani mě to neudrží na nohou. A v tu chvíli jsem viděla moje šamanské mistry, jak se smějou, jak mě ukazovali, že takhle vlastně odchází negativní energie, kterou čistíš z jiných lidí. Takhle odchází a vlastně vychází ven z tebe, touhle formou. A bylo to něco tak příšerného, že já jsem vlastně si uvědomila, že jestli si nedám kousíček jídla, že já normálně jako nevydržím jako člověk. Takže jsem si dala takovou hromádku a do pár minut jsem normálně cítila jako příval energie. Se to všechno sklidnilo. A uvědomila jsem si, že ta hmota, ta potrava vlastně slouží hodně k očistě emocí, které jsou vylučovány skrze hmotu, skrze potravu vlastně trávicím ústrojem ven. Že to vlastně nasává emoce, když my ještě nevíme, jak s nima pracovat v čistotě. Ano. Takže to bylo veliký zjištění. A sklidňuje, veď, to jídlo. No, prostě to nasaje všechno, co vstřebáš z ostatních a odejde to ven. A já, když jsem vlastně tohle neměla a neumím doteď to, vlastně ještě na té práně zvládnout tuhle energii, vlastně, protože
Když seš na praně, seš úplně otevřená. Seš úplně otevřená, je ti neuvěřitelně nádherně a dobře. A opravdu nejlépe, když jsi ale sama v přírodě. Když seš v přírodě, já jsem byla úplně v přírodě, tak, musím říct. Tak, právě. Já si to třeba nedokážu představit, kdybych byla ve městě. Jo? Já jsem měla ideální podmínky. Hmm. Jo? A nezvládla jsem vlastně tu práci, vlastně tu, kterou já dělám s lidma, aniž bych nenasála jejich vlastně energii. Ty jsi se vlastně vrátila jakoby do systému. Přesně, tím já jsem se úplně vrátila do systému. Už to byly nadnárodní korporace. Ale to byly úžasné ženy. To jo. Ale já ani jsem nevěděla, ani jsem nezaznamenala moment, kdy to nasávám. Já jsem prostě to v pránickém rozšíření vůbec nepoznala. Tu hranu, kdy už beru něco, co nejsem. Jo, takže já jsem vlastně to nezvládla, protože bych nemohla dělat to, co teď dělám. Protože já hodně pracuji přes tělo s těma lidma, když pracuju. Tak hodně tam jsou osobně s každým na semináři, jednou jsou tam 50 lidí, tak vždycky mám ty momenty, že jsou s nimi takhle napřímu a hodně jako prostě to jedu. Ale tam to vím. A na té práně jsem to neuměla ještě. Tam to ještě to neumím. Ale moc si přeju, abych to uměla, abych mohla znovu jít, protože já jsem se necítila nikdy líp. Nikdy jsem se necítila líp a vím, že to je jedna z variant, že kdykoliv, co by se tady na té zemi stalo, tak vlastně přežiju. A můžou přežít i ostatní. Bez toho, aniž bychom museli jíst. Ale zatím to jídlo mě baví a od té chvíle jsem si začala jídla velmi jinak vážit. Začala jsem mít velmi jiný chutě. Začala jsem opravdu rozlišovat, co mě nedělá dobře, co mě dělá dobře a to neznamená, že nehřeším. Já občas si prostě dám něco, co vím, že je vynikající a nedělá mě to dobře a přesto si to dám. Protože si to chci ještě jako vychutnat a užít. Nasytit se toho, protože je to moje touha. Pokud tu touhu tam mám, tak ať se naplní. A někdy zjistím, že si to dám a už tam není ten zážitek, co jsem měla před pár lety a už to ode mě odejde. A toto je taková vlastně cesta, jak se zbavovat těch neřestí. Ne, že si je odpírám, ale že si jich jako nasytím. Až povrch toho zážitku a on může odejít. Ano. Jo. Takže je to jedna z variant, ale to jídlo není vůbec špatný. Hlavně, když je dobrý. A myslím si, že lidi by měli jako... ať si každý vybere, co mu dělá dobře. Prostě. Jo. A stejně, když na sobě pracujeme energeticky, stejně nás to nutí, stejně nás to donutí. Naše tělo je moudrý, velmi dokonalý. Donutí k tomu, aby jsme se cítili lehčej, aby jsme se cítili zdraví, aby jsme se cítili plní energie. Jo, proto potrava je. A máme volbu, ale čím jdeme výš, tak tím samozřejmě všechno potřebujeme vysokovibrační. Naprosto s tebou souhlasím a mám úplně stejný zážitek, kdy jsem přesně po měsíci řekla, já se vrátím nazpátek do systému. Ano, ano. Protože jsem tak citlivá, že to setkání se systémem ještě to nedávám, no. Ale možná to bude jinak. A přesně tak. A příští rok třeba bude zase v jiných energiích, ano, vyšších, ano, lehčích. Ano. A bude to jednodušeji. Ale ten zážitek stojí za to, že? Ano. To člověk doporučí každému. Přesně. Je to úžasný zážitek. A myslím, to překonání hmoty, že vlastně se dostaneš nad tu hmotu. Obrovský učení, obrovský pochopení z toho. A ten pocit z toho, že jsi svobodná. Ano. I v té hmotě, že jsi svobodná. Ano. A všechno voní víc, všechno je barevnější. Ano, ano. Člověk je citlivý, je jako opravdu vibruje, ta prána je láska. Láska, která drží pokopě a kterou můžeme jíst. A v podstatě jsme to my. Ano. Jsi to ty, která takhle žije normálně všude okolo. Jako ano. Myslím, že mimo planetu Zemi. A na chvilku se zase dotkneš sama sebe. Říkám, jo, takhle já normálně žiju. Moje duše takhle žije. Úplně na závěr bych se chtěla zeptat. Velmi nerada s tebou končím rozhovor, ale budem příště pokračovat. Prosím tě úplně na závěr, jak se těšíš na příští rok? Na rok 2021? Já se těším. Já se velmi těším na příští rok, protože se ulevuje. Ulevuje se a každá uleva nese nové možnosti. Já musím říct, že já žiju opravdu teď a tady teď, protože je toho hodně v tom teď a tady, v té přítomnosti. A vím, že to teď a tady nese obrovský dary do budoucna, když člověk je. A já se těším na mnoho projektů, které tady začnou. A těším se i na to, že bude
víc lidí, který už budu potkávat na stejné rovině, že budeme moct začít a že budeme už spolupracovat, že budeme tvořit nový, že začne takový opravdu mezioborový propojování, že i ten biznis, i vlastně celá ta vědecká komunita, že zjistí, že všechno je propojený, že i spirituální lidi budou vlastně spolupracovat navzájem, že bude spolupráce ano. ve všech rovinách, ano. protože když tam není i v té vědě, i když tam není v jakýmkoliv oboru, když tam není ten duch, když tam není ta spojnice, té nadčasovosti i toho vlastně přijetí, té božské inspirace tvořivosti, tak pořád něco vymýšlíme, pořád jako postaru a stavíme to vlastně na starých základech. A já už cítím, že příští rok začnou první projekty, kdy budeme stavět na tom, na zkušenostech, které máme, ale budeme se inspirovat kosmickou silou. Jo, a na tohle cítím, že začne. Mezitím tady bude pořád probíhat veliká transformace. Čas bude pořád lehčí, tím pádem rychlejší, protože ta frekvence to udržuje. A bude určitě, přijde ještě několik momentů zastavení. Cítím, že to bude pořád ještě probíhat. Několik momentů silného uvědomění toho, co člověk je. A uvědomění si toho, jaké hodnoty jsou pro mě nejdůležitější. Co si přeji, aby úplně odešlo z mého života, čemu už nedám žádnou myšlenku, žádnou pozornost. To znamená, nechám umřít svoji realitu, svoji identitu, s kterou nevybruju. Jo. A dám plnou pozornost tomu, jaký je sen mé duše v tuto chvíli. Nalezení svého osobního poslání a rozšíření tohoto poslání jako daru pro ostatní. Na tom já vidím novou spolupráci a na to se moc těším. Těším se na všechno. Těším se na každý nový den, i když bude bezvadný, i když bude těžký. Všechno teďka jede k tomu, aby bylo dobře na všech úrovních. Souhlasím. A na to se těším. Já taky moc. Tak měj se krásně. Měj se taky moc krásně. A na vidění v novém roce. Na vidění, ať se ve všem daří. Jo, tobě taky a moc děkujeme. Děkuju taky. Za to, že jsi přišla, děkuju. Že jsi předala. Děkuju a děkuju vám tvoje poselství. Všem, že jedete s náma. Děkuju. Mm-hmm. Moc toho vážím všeho. Děkuju.